Ahoj, zdraví vás Mama Bet, vítám vás u mého dalšího videa a v tomhle videu vám bude tady Dominik... To se dál bude kýdám. Sorry no, tak abych to pak řekl, kdybych mi neskákal do Aha. řeči. V tomhletom videu já jsem se rozhodla, že dám na Instagram prostě český slova, který Dominik neumí vyslovit, protože kdo chodíte na naše streamy, tak dobře víte, že jemu ta čeština ještě tak nějak hapruje, jo? Takže jste mi psali na Instagram, který český slovo má vyslovit. A doufám, že se u toho zasmějete, jako se vždycky směju u toho já. Tak vemu si brýličky, ať na to vidím. Dejte like a odběr. Tak. No, tak tady jsou slova máma, mám rád, to jako nic. Řetkvička. Řetkvička. Dobrý. Řekni lokomotiva. Lokotomiva. Lokomotiva. Lokotomiva. Ty tam slyšíš lokotomiva. Lokotomiva. Lokomotiva. Loko... Motiva. Lokomotiv. Lokotom... Lo... A to se jmenuje jiný slovo. Druhý slovo je březen. Já vím, co jsi chtěl úplně říct. Brzen. Brzen. Já jsem se to naučil, březen. Březen. Pak je tady kůže. Jo, to je normální slovo. Jedeme dál. Instituciany. Jak se tady nezkoušíte lidi? Jak si mávnul tou rukou? No. To napsala nějaká kikinava, jo? Institucionalismus. Institucionalismus? Já nevím, já se snažím. Tak ještě jednou, jo? Institucian... Ty vole, já to sama neřeknu. Ne, já chci, abys to ještě jednou řekl. Institucionalismus. Institucionalismus. Já nevím, tak kdyby si mluvila se mnou vietnamsky. Dobrý. Trikolora. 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 Doprkené ohrady. Doprkené ohrady. Dobrý. Další. Lehký. Oni jakoby, no, psali takový lehoučky. Nejkulaťoulikantější. Nekulaťoulikantější. Nejkulaťoulinkatější. Nekulatanatější. Já to neumím. Já to neumím. Já to nebudu mluvit tady. To myslíš vážně, jo? Fa- já to fajn dělám s vámi. Já to fajn umím říct. Tady to umí. Řeřicha. Řeřicha. No, to jako je takový to. Když oni píšou spíš lidi jakoby ř, ale on ř umí říct. No, sociální sítě to Lango, umí. Sociální Langoš, sítě. Hrášek. Sociální sítě. Já prý to umí říct. Sociální sítě. Sociální sítě. Sociální sítě. Sociální sítě. Tak, sítě. Langoš. Langoš. Motorka. Motorka. No, to jsou takový... Neutrální. Neutrální. Dobrý. Hořčice. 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 Já nevím co. Hořčice. Hořčice. Tak nic no. Skořice. Skořice. Konferenční stůl. Konferenční stůl. Hezky. You killed that bro. Jsem zabil. Řetkvička. Řetvička. Řetkvička. Řetkvička. Řetvička. Helikoptéra. Helikoptéra, to je lehký helikopter, okay. To úplně stejný. Nekompromisní. Jak? Jak? Ještě jednou. Co? Dělej. Nekompromisní. Nekompromisní. Já to seru, já to nebudu dát to video. Co? Nekompromisní. Nekompromisní. To je moc, tady to. Nikdo promyslí. Artikulační. Jak? Artikulační. Artikulačky. Artikulační. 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 Hezky. To jsem si musel poslouchat úplně. Velbloud. Velbloud. Co? Co to řekl správně? Velbloud. Velbloud. Tak. Vějíř. Vějíř. Dobrý. Tady to taky ví. Tak, že říkal, jsme říkal.
Neznervozňuj mě. Nezvozoruj mě. Nezvozoruj mě. Neznervozňuj. Já už to taky neřeknu. Ty vole. Neznervozňuj mě. Nezvozoruj mě. Teď mi zase nervuješ. No, neznervozňuj mě. Já nevím. Nevím slovo. Koloběžka. Koloběžka. Tady někdo napsal, že má říct sváťa. Neumím to říct. Šelpštros. Já rupy, já to nebudu to natáčet. Jestli takový, tam jsou takový ty... Ještě no, šelstros. Šelhastros. Šelpštros. Šelpštrosicí. Jiný slovo. Dobrý no. Nejkulaky, to už jsme říkali. Neutrální. Neutrální. Tak. Další slovo je... Kanibalismus. Jak? Kanibalismus. Kalibalismus. Kanibalismus. Kalibalismus. Tak. Byl jednou jeden Řek a ten mi řek, kolik je v Řecku řek. Byl jeden Řek a mohl mi řek, kolik řečku řeč. Strč prst skrz krk. Strč prst přes krk. Ne, přes. Co? Strč prst skrz krk. Strč prst skrz krk. Ty jsi to četl. No. Tatarka. Tatarka. Neznervozní, to jsme říkali. Ono se to hodně opakovalo. Negativní. To neobudu říct, ještě řeknu to černovský slovo, ne, ty vole. Negativní. Negativní, jo. Ty vole, tak tohle ani já nepřečtu, počkejte. Nejzdevěta devadesáté rovná násobil. Ty vole, tak to neřeknu ani já. Rybář, to víme. Rybář. Antiveliko... Vy si děláte sranu, ne, země? Tady já nepřečtu. Co to jsou za slova? To jsou český slova, nebo ne? No. 333. 333. Nejkulatější. To jsme říkali. Ne, to bylo nejkulikantější. A teď? Nejkulatější. Nekulatější. Tak. Lokomotiva. To jsme už říkali, že jo? Lokotomiva. Lokotomiva. Ty vole, vybítej telefon. Črjevičky. Červíčky. Črjevičky. Črjevičky. To zase bylo nejkulikatem. Já to ani neřekl. Já tam viděl koště. Ohňostroj. Ohňostroj. Jak? Ohňostroj. Ne honostroj, ty nikoho nehoníš. Ohňostroj. No honostroj. Ne honostroj. Ohňostroj. Máš, když vybuchne něco, je honostroj. Gadzovina. Gadzovina. Nebo Gáčovina, nebo já nevím, co to je. Gáčovina. Himmelhergott. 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 Polštář. Postář. Polštář. No postář, no mé. Postář, no. Dřevo. Dřevo. Dřevo? You kill. Já vždycky říkám z dřevo. Lokomotiva, to už jsme říkali. Vánočka, to je lehonký. Tak, moment. Řekni svrknuls. Svrknuls. Asi cvrknuls chtěl napsat. Svrknuls. Svrknuls, to je nějaká pášnička. Veverka, no. Antikoncepce. Antikopice. Co? Antikopice, jo. No. Antikoncepce. Antikopice, já nevím. A řekni orangutan. Oradukan. Oradukan. To je oradukan. A to je pavouk, ne? Orangutan je pavouk. No, tam ten velký. To je tarantule. Orangutan je opice. Já myslím, buď to byl, že had nebo pavouk. A dost. Ohňostroj jsme měli, veverku jsme měli, řeřichu jsme měli. No, to bude asi všechno, lidičky. Takže, doufám, že jste se u tohohle videa zasmáli, jako jsme se zasmáli my. Jestli vás napadnou nějaký slova, který by měl říct, udělám klidně párců, když tady bude kolik lajků? 1000. 1000 lajků, udělám pár dvě a dám tam ty slovíčka, které napíšete dolů do videa, pod video
a můžete se zase zasmát, tak nezdívej, když děláme video. Můžete se zasmát tak, jako se s ním vždycky směju doma já. Jinak. To není vtipný, já to myslím vážně. Nezapomeňte dát Dominikovi odběr, jak na Instagramu, tak na YouTube. Můžete se za 4 dny těšit na videoklip, který vyjde u Betejkej doma. Přesně tak. Takže se máte opravdu na co těšit, protože trošičku malinký úrovky jsme viděli a bude to fakt pecka, takže doufám, že budete všude, kde budete moc sdílet a podpoříte nás. A jinak, no, náš novej merch budete mít taky dole, ať si ho můžete možná koupit. Možná u konce videa, tam bude takový... Ano. Ať uděláte někomu radost z rodiny nebo kamarádům, komukoliv, k Vánocům budou Vánoce. No. Roztahovací, elegantní a právě pro vás. Objednávejte se na badgang.cz. Jinak, máme vás rádi, mějte krásný den a čaute u dalšího videa.